Naposledy jsme se viděli, je to půl roku a od té doby se toho trošku změnilo. Tam jsme se bavili, ty jsi naposledy startoval na Young Game 2, kde jsi vyhrál ten turnaj. Naposledy teda, co jsme se bavili, tak jsem skončil na Young Game a vlastně měl jsem další zápas, jsem měl na Kladně. Teď nevím, jak se jmenoval dál, Fajkal Hučín se jmenoval. A to byl jeden z mých nejtěžších teda zápasů, paradoxně. Já jsem viděl, že to je MMA zápasník, sledoval jsem ho, ale neměl tam vůbec žádný zápasy v kickboxu a měl tam jenom v MMA. Takže jsem se ho nemohl ani pořádně přečíst, ale viděl jsem, že to bude těžký soupeř, že má jakoby super ruce, timing, oko, ale že moc nekope, takže jsem sázal hodně jakoby na nohy. A myslel jsem, že to teda bude lehčí, protože jsem hned v první kole se začal kopat a bouchat a s tím to ani nehlo. Furt dopředu tlačil na ruce, se jako, měl jakoby fyzický fond a hodně byl silný, tím mě jakoby dost zaskočil. Tak první kolo bylo takový spíš osekávání, ve druhém kole mě trefil, že jsem byl počítaný a to byl právě ten největší jako asi problém, že jsem měl rozbitý nos, tekla mi vlastně krev a nemohl jsem pořádně dýchat, tak mi to strašně ubralo teda kyslík a pak jsem teda opravdu bojoval jakoby vůlí a tam už mu docházely taky baterky, takže vlastně to druhý vyhrál, to třetí jsem vlastně vyhrál já a dal nastavovaný kolo a tam jsem byl o něco lepší v tom čtvrtém kole, ale byl to teda souboj jako řemen teda. Ty už to i říkal, že si nečekal, že bude takhle jakoby odolnej i vůči těm tvým pověstným low kickům a pověstným těmhle kopům a fanoušci to vlastně viděli, že si do toho dal hodně srdce, tam pak byly diskuze, že to byl zápas už o srdci, o vůli. Vnímal to pak i takhle ty? No určitě, jako samozřejmě jsem to nechtěl v žádném případě zdát, prostě bojoval jsem až do konce, že vůbec jsem z začátku, když jsem s tím měl, se ani jakoby nehnul, že říkám, to snad ani není možný, jo, prostě. Pak samozřejmě měl taky, jak byl snědý, jak to nebylo vidět, ale byl zbůlovaný, měl trženou ránu, nemohl pak ani dojít k tomu doktorovi, ale prostě na tom zápase, tam prostě bylo vidět, že vyzápasený a že nic nedal najevo a že prostě má letitý zkušenosti. A pak jsem se taky dozvěděl, že má x zápasů prostě v boxu, že má tátu jakoby boxera a že měl strašně moc jakoby zápasů boxu, že jo? A to k tomu odpovídalo teda, jo? Ale co se týče YouTube, tak tam jsem nic takového nenašel, akorát jakoby zápasy v MMA. Rovnou i minule jsme se bavili, ty jsi měl v plánu Young Game 2, že se blížila jakoby na leden únor, to bylo minulý rok v jednání, a ty jsi říkal, že bys tam chtěl zápasit, nakonec ta Young Game byla eliminace do toho Ruska. Ano. Proč tam nebyl? Já jsem, jak jsem si řekl, že už nechci moc chodit zaprvé do pyramid, jo, že ty jsou strašně pro mě už jakoby hodně vyčerpávající, že už mám taky nějaký věk a chtěl bych spíš chodit jakoby do superfightů. A druhá věc je to, že já už nemám třeba až takový ambice třeba vyjíždět hodně jakoby ven. Já chci se ukázat tady v České republice, chci tady zápasit, já chci s Jincema, tak s Čechama, ty prostě ty nejlepší, co tady jsou. A já už jsem si zazápasil hodně venku a už nemám prostě jet do Ruska, tam zase ten stres okolo toho zápasit někde jinde. Já mám radši už teď takový ten klídek, svoje zázemí, připravit se na nějaký turnaj, kdy vím, že třeba za 3 měsíce dát si další přípravu, pak si dát třeba další odpočinek, zase se nastartovat na další zápasy. Takže já už to beru jakoby tak jakoby pohodovější než takový ty mladí kluci, kteří se chtějí rvát za každou cenu kdekoliv, je jim to víceméně jedno. Takže takhle to spíš beru, že když je dobrá nabídka, líbí se mi to, i ten turnaj, líbí se mi soupeř, tak není problém, abych ještě teda zápasil dál.
A to je, to si nakousnu, poslední novinka Night of Warriors Liberci. Night of Warriors 7 v dubnu. No. Už víš soupeře, nebo můžeš prozradit? Vím soupeře. Nakonec to bude ten Nicolas Vermont, což je vlastně o titul s Vondrisem. Vondráčkem Petrem. Takže jsem na to zvědavý. Vondráček samozřejmě to ukončil v druhém kole, bylo to rychlý, ale nemyslím si, že to je jakoby lehký soupeř, má za sebou letitý zkušenosti, zápasil v K1, zápasil se Savašikem a se spoustu jakoby zkušenej dobrýma zápasníkama. Prostě jenom to, že má skoro kolem 2 metrů, nějakých 196, 197, nevím přesně, jo, ale byl o půl hlavy vyšší než Vondrejs a má přes 100 kilo, tak bude to nebezpečný soupeř. I to jste mohli vidět v tom prvním kole, jak vlastně osikával Vondrise a celkově měl přehled, jo, že se Vondrejs trefil, tak to je super, ale takhle to třeba vůbec nemusí dopadnout. Ale cvičím na to, zodpovědně se připravuju, cítím se dobře, cítím se silný a na ten zápas se hodně těším. No, myslím si, že i mi bude vyhovovat, co se týče strategie, on není takový, jakoby, takový ten striťák, který by do toho lítal, ale jede se takový ten tajský styl. Nejde bez hlavy. No, a to se mi líbí, že já můžu jakoby víc pracovat, víc jakoby kombinovat a ukázat víc těch mojich technik, který preferuju. Budeš se na to připravovat speciálně i s Petrem Ondráčkem, který už jsem zápasil? No, už se připravujeme. Já se připravuju tady v gymu v Kaktok Academy se svýma svěřencema, plus za mnou jezdí z ostatních jakoby klubů těžké váhy, plus jezdím dvakrát v týdnu k Vikimu Petrlíkovi na Lapy, plus jedeme strategii, kombinace ve dvojicích a tak dále, takže do toho samozřejmě silový trénink. Začali běhat na starý kolena, to nemám moc rád, ale chci být dobře připravený, takže musím podstoupit pořádný trénink. Vlastně potom Night of Warriors, máš už něco na tenhle rok v plánu? Něco, co by se rýsovalo, co bys mohl fanoušku nadhodit? Je to celkem hodně. Hodně mě chtějí do různých jakoby turnajů. Samozřejmě nemůžu to splnit všem. Teď zrovna byly jsou dvě akce, že byl ten Warriors, kde jsem to přiklep jako první, ale chtěli mě i na Heroes Gate, jo, kde jsem to teda bohužel musel jakoby odmítnout, protože už jsem dal slovo zase někde jinde, ale co mě ještě čeká, by mělo být nějak 25. nebo ke konci července, ještě se neví přesně datum, by měl být zase Young Game. Zase open air na otevřeném prostranství, tak tam bych eventuálně, když budu zdravý, při síle chtěl zápasit. A pak vlastně v říjnu by měl být Gibu Fight, kde vlastně pan Otych mě kontaktoval, jestli bych si tam nedal zápas s nějakým SM. Takže rozhodně nabitej rok. No, z Murošanu, Katalinem Murošanu, takže to by byl zápas asi jak řemen. A Heroes Gate tam má být, takže zápasuje celkem dost a uvidíme, jak bude zdraví sloužit a jak se budu cítit. A ty si i nakous předtím ty sparingy, co jsem koukal, tak tady u tebe je to pověstný, že se sejdou hodně těžké váhy, což je docela nezvyklý na český poměry. A zmiňoval se i kluky z jiných gymů, byl tady Jirka Staria, Viktor Pavlíček a tyhle ty nadějní fightři. Co si o tom myslíš, jakoby, proč zrovna tady, jak se to tady jakoby smeluje u tebe? No, zaprvé já mám i celkem dost jakoby těžkých kluků tady. Takže, ale většinou tady jezdí teda za mnou, že vidí, že jakoby zápasím těžký váze. U mě si myslím, že taky není žádná taková ta rivalita konkurence jako u jiných gymů, že jo, který už tady jsou delší dobu a třeba ty trenéři až tak třeba nespolupracují, tak to si myslím taky. Další věc,
že hodně kluků jakoby znám, že tady je takový jakoby kamarádský přístup, si myslím. A někdy se nás třeba sejde tady jakoby 10 těžkých vah, to se podle mě nesejde tady v České republice, akorát když je nějaký, jakoby nějaký seminář nebo pozvaný nějaký sparingy, jezdí jsem kluci z Plzně hodně. Takže opravdu ty sparingy jsou kvalitní, no, takže a já jsem rád, protože mám velkou škálu si vyzkoušet různý kluky, jiný hmotnosti kategorie, jiný výškový rozdíly, takže v podstatě všichni jdeme, jakoby se zlepšujeme a jdeme dopředu tím. Jsem to někde na fóru od nějakého fanouška se ptal. Je to, já se to nevyznám jako karaťák, ale Stomen Kumite, jakoby soutěž. Ty jsi z toho někdy zúčastnil, pokoušel ses o to? Já jsem to nedělal. Vlastně 100 lidí Kumite, vlastně podle mě to karatisti tehda převzali jakoby z Kenda, protože dřív se to dělalo, že se bojovalo vlastně se 100 lidma a vlastně v Kyokushinu je to takový největší prestiž, takový jakoby završení vlastně, neřekl bych jakoby sportovní kariéru, pak dal třeba zápasy ty lidi, ale takový prostě, je to taková prestiž toho bojovníka v tom stylu, vlastně v tom Kyokushin stylu, kde když se umístí na mistrovství světa, většinou to je druhý, maximálně to třetí místo, třeba že už o něm ví celý svět, tak vlastně v Hombu, kde to, jakoby v Japonsku je centrální, takový ten office mu nabídnou, jít 100 lidí Kumite, když si myslí, že na to má a že to vydrží a že by mohl udělat jakoby dobrý zápasy. Samozřejmě je jich pár těch lidí, třeba ten, že začal s tím vlastně Oyama, což šel vlastně se 100 lidma, pak šel s 300 dokonce a pak to postupovalo, kdo vyhrál mistrovství světa, kdo to byl třeba Filio, byl to Midori Kenji, byl to Matsu a tyhle, tak ty prostě to postupovali, ale je to strašně, strašně to vyčerpávající, jede se po minutě a jdou na tebe noví lidi, který vlastně se nestřídají, takhle, který se střídají, který se na tobě točej, ale nejdou třeba dvakrát. Takže většinou seženou 100, prostě 100 lidí, je tam samozřejmě různý technický jakoby vyspělosti, ale většinou to jsou jakoby černý pásky a chtějí ti sundat, tlačej na tebe prostě. A ty musíš, nesmíš tam padnout KO, jestli padneš KO prostě, tak jsi to neudělal. A nebo když vidíš, že jsi hodně jakoby už v defenzivě, že už ho nemůžeš, už tam padáš a tak to taky stopnou. A jsou tam strašně jakoby zdravotní problémy, třeba se srdcem, zlámaný žebra, prostě většinou každý, kdo to postoupí a není nějak extra talent, že by byl nějak obrovitánský, neměl nějaký KO techniky, tak většinou skončí třeba na týden v nemocnici, jo, ty lidi, že to je prostě strašný záhu. To by to někdy nabídli, nebo mě? Já jsem, mě to taky nabízeli, ale já jsem chtěl dál ještě jakoby zápasit a bál jsem se jakoby o zranění, abych mohl dál pokračovat, protože to, jako to nevíte, co se stane, že jo, jestli vám to vydrží to tělo vůbec nebo ne, že jo, tak jsem do toho nešel.